Příští zastávka Volský park. Příští zastávka Dvořákova. Příští zastávka Náměstí Víru. Příští zastávka Dobrovského. Thank you.
Dobrovského. Příští zastávka Chopské náměstí. Příští zastávka Chopské náměstí. Thank you.
Horské. Záhorském. Příští zastávka Zoologická zahrada. Thank you.
Příští zastávka Košutka. Thank you.
Příští zastávka Sereka. Thank you.
zoologická zahrada. Zoologická zahrada. Příští zastávka pod Záhorskem. Příští zastávka, sady 35.
práce. Příští zastávka. Příští zastávka, Chodské náměstí. Thank you.
zastávka Dvořákova. Konečná zastávka. Prosím, nechte.